Hezký večer, dámy a pánové. Vítám vás u nového kulinářského pořadu, který se jmenuje No a co? Jehož hlavním motem je rychle, levně, bez keců. No a protože je Silvestr, Zdeňku, jaké jídlo budeme dneska tvořit? Navrhu silvestrovský šlem. Ale to je pesní, ano. Vypadá to moc pěkně. Tak. Připravíme si hezky tady takovou misku na to. Ale Zdeňku, víte Silvestr, prosím vás. To znamená, že to je hromadné, že to je davové, ne-li společenské jídlo. Začneme tím, že si tam dáme špenát. Když nemáte špenát, tak můžete dát klidně zelí. Teď tady máme klíčovou ingredienci. Aha. To je koření, který se jmenuje šamta. Je to z Peru. Přijelo nám to včera vlakem, takže máme všichni velký štěstí. Tak to tam hodíme celý. Aby jsme se netržovali, tak vám radši všechny ingredience napíšeme. A nebo ne, najděte si to na internetu. Je to voní, to krásný, voní. Co? A teď byste se trošku přimlouval, jestli byste byl tak hodný, tak mám tady pro vás trošku ovoce. Je to nutný? No ní. Dobrý. Je nejvyšší čas to začít pořádně zahřívat. Oh yeah. Rychle, levně a bez keců. Zdeňku, našel jsem výbornou ingredienci, která tam nesmí chybět. Správně, Tomáši, to je mouka, musíš to zahustit pěkně. Přesně. Tak. I like to move it, move it. You like to move it. Dobře. Teďka přichází ta zásadní část operace. Budeme to cedit. Tohle, to je ten zlatý grál. Tak tomu říkám šlem, Zdeňku. Silvestrovský. Tak si to jdeme se vyrovat. Ty vole. No dobrý, bych tam dal taky, to bude vypadat hezky. Tak, milí diváci, to byl silvestrovský díl naší gastronomické show. No a co? Jejímž motem je, že vaříme snadno, levně a bez keců. Dívejte se na nás příští týden. Zatím naschledanou.